Vycpal a vítám vás u prvního dílu ze série ze hry Europa Universalis 4 v první epizodě za Jižní Španělsko. Bude to z gastu země, která bude mít sídlo sídlo. Asi v Seville, to tak vypadá. Jo. Ještě by to chtělo sebrat tady to Toledo. Takže jo. Tohle umajat, jo? Tak počkej. South Spain. Klidně. Ne. OK, Spanian. Tak, teďka jakou barvičku? Takhle, jo, to bude výrazný a zajímavý. Takže barva. Já počkej, vezmeme si Madeiru a Kanáry pro jistotu. For fun. Tak, emblém. Rozhodně jiný a bude to takovýhle taky ne. Tak, lev. 4. Tak, tohle by se mi líbilo. Designově jako vypadá to hezky. Kusaj. Hej, Empire budeme, proč ne, jako. Ale lepší je být Kingdom stejně. Despotická. Jak když. Feudální. Západní kultura andaluzijská. Jen. OK, tak to dáme Ty boky. Jo. Kultura je. Čaruan, OK. Zajímavá kultura, proč ne? Spain. Ty boky. Proč já si nespomenu? OK, tak africký, arabský, andský. Ne, rozhodně, ježiš, vlastně Andy, že jo. Centroamerický. Se do toho Jo, konečně. Bude to Bude dobře, andaluská kultura, beru, OK. Takže žádný kusaj umíjat, ale falafel zeret a kebab. Tak jo, oba dva to jsou mužové, super. Tenhle bude mít dobrou admin a tak. To bude perfektní. Okay. Tak to máme. Teďka bych si dal jako tradici Colonial Ranch a dám bych si to
na 3. Global Trade Power se hodí. To jo. Hodně diplomatických ideí. Tak. Tohle je vlastně administrativní, takže jo, takhle. Tak to klidně změním, jako tam nějakou military land maintenance modifier, proč ne? Jako disciplína, ano, morálka, super. Obchod. Tvár, Tak jo, tohle bude zajímavý. A jdeme na to, nebo ještě nejdem. Fafa Zirit, Infante Pedro, Juan, no, Alfa, no. Chci selectnout. Fafa Zirit, proč ne, jako. OK, jdeme hrát. Iron Man bot. Jo, si Iron. South. Počkej, já se dám na cloud. Jej, ještě to je pořád moje hra za Břeslav. South Spain. Spain. YouTube. Tak jo. Tak jo. Takže rivalové, co budou mít, kdo bude mít můj rival? Jako mohl bych dát třeba Portugalsko, to je jako docela slabý cíl. Potom Kastílii. A Aragon asi ne. No, to bych si dal někoho jiného. Například ten asi Maroko. Angličané a Francouzi mě mají rádi. Takže se vztahy s Aragonem. Ne. Tak. 1. 2. 3. 4. Free advisor. Ty vole, já docela silně profituju jako. Aha. Proč ne, jako přes obchodu. Já jsem můžu dovolit absolutně všechno. Wow. Co to je za ostrov, sakra? OK, tak toto začíná, tady vidím. Rafah.
A ještě jsou tady moje ostrovy. Na kterých se nikdy už nebude nic dít. Nebudu já mít náhodou problém s náboženstvím? Aha, všechno je konvertováno. Jo, takže to asi přesuneme. Jo, do severe. OK, tohle bude dobrý. Když to jsem možná přehnal s tou kavalérií. Asi moc, no. A nic, no. Mám dobit Soriu. Soria to je tady. Tak počkej, takže Portugalsko. Takže úplně ti nejhorší vojáci armády prostě. Proč ne, jako. Kebab. Já zničím tu jednu kavalérii, protože tu stejně nepotřebuji. Tak jo. What to do? Aragon má nějaký spojence? S Portugalskou. Já potřebuji získat tu Francii prostě. To jako mě docela dost slušně podpoří. Zirit není moc dobrý generál. A kebab Zirit taky ne. Tak si dáme tam falafela. Čechům se docela daří. Nic se moc až na rebely nedaří. Neděje. A můžeme se podívat teda na války, jaký jsou. Mezitím. Současné války. Švédská válka o nezávislost. OK, tohle bude zajímavý. Sledovat. Kvartérská vsazení Tlaxity-Kue, OK. Conquest Kulmu, to by čeká každé, ano. Jestli to, co by se mělo dít. Karakondu, Conquest na Gruzii. Počkejte. Jo, aha, to ne. Co to je? Ty vogy? Ježiš, já nepoznám rozdíl. Jsem slepej. Šup, svobodný, vojenský a vojenský. Bože, tak tohle nepoznal za prd. Dobře, dáme si obranu pevnosti, protože docela potřebujeme jako. Takže aliance. Anglie, Aragon a Kastílie. Úplně ti nejtěžší. A Kastílie tam má spojence Portugalsko a Aragon. A Aragon má spojence Kastílie a Portugalsko. Tak kam jinam půjdu než do Maroka? Jednoduchý. Kam jinam bych šel, jo. Dělám si claim na Tanger. Ne, protože tak na Tanger, to nevím absolutně kde je. Doufám, že. Aha, tam je Esko. Tak to jo. Tak to je něco jiného. Takže jižní jeho španělská říše je tu. Kastílie je úplně mizerná a Portugalci také. Jediná silná země s jménem Aragon dokáže zastavit tuto válku. Třeba.
Co to mluvím za hovna, pro boha, co to mluvím? Prosím, berte alianci. Chci alianci. Chci alianci. Dobře, jakmile na někoho zautočím, tak mě zrachtěj. Asi stabilitu. Tak, morálka. Námořnictva dobře a disciplína. Josef Nasrid. OK, počkej, to je co za mapu? To jsou Ará, jo. Takže Leon je tak rozdělen. Ještě bych chtěla tady. Ve Valenci, no. Tu mám jeho profit 2,03. Takže se maximalizovala arma. Tak mám 29, OK. Frontíci, už si vezměte moji alianci, prosím. Prosím. Moje alianci, vezměte si, prosím. Když to bude, ale to bude spokojný. Já chvilku budu mít klid. Už to mám 32. 3 alianci, jej. Jupi, jej. Osmané se jde pokusil zaútočit na Byzanci. Co to sakra je? To mi vysvětlete. Protože to nedává smysl. Jednoduše. To nedává smysl. Area nebo kraj nebo co? Rum. Proč ne? Sakra. Erzberger. Máme na Tangera. OK. Já konečně vybrala alianci. Super. Jo, tady. Co? Takže počkej. Provence. Ok, dobře, tak na tohle se vykašlu. OK. Co to vidím? Takže ano, vypadá to, že švédský podmanění švédskou válku o nezávislý kdo válčí proti Maroku? Portugalci, Aragon, Neapol a Kastílie. OK, tohle by mohl být dobrý moment, jako na útok. OK. Sice mám jenom získali jsme claim na Salamanku a to je Kastílie. To je tady, ano, vidím. Takže co se děje? Friedrich III. Je císař. A vypadá to zatím, že bude zvolené Rakousko, jako vždycky to dopadá. OK, jdeme na válku proti Maroku. A vlastně Maroko, kolik má armád? Maroko. OK, takže Ne, vlastně to je Moroco. 12 000. Jo, tak to bude v klidu. Prostě jednoduše. Může to tady projít přes ten Tanger? Tlemcen. Jsou tady ti týpci. Nechci! Přechystám se Maroku vyhlásit válku, takže nechci. Ano, Tanger. Tankistát. Jo, jdeme do Tangeru. My chceme Tanger. My chceme traktury.
Či ještě naše armády jsou úplně doplněny morálkou. Teď. OK. Proč? Proč sakra nemůžeš? Dobře, tak vy jděte do Izbylej. Tam se naloďte na lodičky. OK. Takže 11 armád, jo? Do Agadiru jděte. Takže britský papež, ano. Teďka zase jděte. Uděláme jižní. On mi... Takže počítaj, že... On mi umřel. Falafel umřel. Co to je? Granadácha. Ještě, že jsem tam nedal všechny armády. To byla asi jediná... Proč minus 2 stability? Vysvětlete? Okay. Využiju většinu svý administrativní... Ano, dobili jsme... Co to je? Co to je? OK, to jsou cheaty. Prostě normální cheaty. Jako... No, vlastně já jsem tam neměl toho generála, sakra. Okay, tak. Armády se doplněj. Jděte do Sasu. Do Sasu, OK. Moje armády se musí doplnit. Ne, tak jděte do Hahy. Do Hahy! Týpci do Hahy! No, kebab první tam nepůjde. Tak dobře, beru tam Malika Zirida, ten je teda o hodně málo lepší, fakt jako o hodně málo. Já nemůžu nikam. Já víš co... Už se to skoro doplní. A jdeme na náš... Takže počkej, Granada. Takže odkud? Je řeka, takže... Takže Kvadis, Maria, Isiblia, Jajan a Kortuba. Takže musím jít do Jara Takiru, Dariku, ne, jděte do Kvadisu. No. Dobijte tu pevnost. Teďka jděte sem, typci. A víte co? Si pro jistotu udělám ještě...
1. Jedna, 2 pěchoty, protože potřebuju. Tak super. Ano. Proč jsem udělal 3? Není problém. Tak. Ještě jednou. Jo. Abda. Jděte do Abdy. Počkám se, až se plně, prostě absolutně načucáme ty morálky, ať jsme docela ready na útok. Okay. Takže Maliku, teďka přijde tvůj slavnostní útok. Kterým jo, Royal Marriage, klidně. Tak kterým zničím Pretendry a Mansura Zirida. Já mám to jasný, vojáci! Na ty vole! Yes! Tak tohle, jo, docela těsný. 2500, 2600, 4000, ztratil se 1400, oni... Yes. Počkej, oni jdou kam? Oni jdou do Javraptary. Okay. Takže tam se schyluje k velké bitvě. Jarar Tarik. Nebo Tabik. Ano. Jsem. Takže úplně zraktěno. Finito. Dám mercenárky a disbandnuje. Proč? Mám pořád takový neskutečný dluh. Potřebuji Karib. Nebo Gharb, dobře, Gharb. Siege in the Gharb. Takhle. Dobrý, takže tady si vyberu generála no, oni bláhaj sakra. Tam nejdu, protože řeka. Tak. Maroko je absolutně na tom včudu. Ano. No tohle by nebrala škoda. Super. Tak, ale tohle je docela zajímavá válka. To by mě zajímalo. Diplomatickou sílu nepotřebuju. Dobře. Ani za prd. Ani za to. Konečně. Takže, co si vzali? Super! Díky Portugalci.
Tak vám velmi děkuju, že jste mi nechali Tanger. Co to se...